Well, let's move to our 12th point, corporate worship together. Pojďme se podívat ještě na náš 12. bod, společné uctívání. What would you say to someone who says, "Yeah, I'm a Christian, but I don't need the church. I'm happy just sitting at home and the Holy Spirit is my pastor." Co byste řekli někomu, kdo by vám řekl, jo, jsem křesťanem, ale víš co, já nepotřebuju společné uctívání, nepotřebuju společenství, jsem doma, čtu si písmo, podívám se na kázání, Duch Svatý je mým pastorem. What would you say? Co byste mu řekli? Well, this passage, Hebrews 10:25, is an imperative that you are to not neglect the gathering of yourselves. Židům 10:25 je příkazem, kde nám Boží slovo přikazuje, abychom nezanedbávali společná shromáždění. All right, this is talking primarily about Sundays. Je to primárně o nedělních bohoslužbách. But this is essential for every Christian. We are in the body of Christ and we need one another for growth. Ale je to naprosto základní pro každého znovuzrozeného člověka. My jako křesťané potřebujeme jedni druhé proto, abychom společně mohli růst. And unfortunately a lot of people immediately think of, well, what can I get out of it? A tak mnoho lidí v tenhle ten moment to první, co je napadne, je no jo, ale co z toho budu mít? But that's the wrong perspective. To je špatná perspektiva. The primary perspective is I go to church to worship God. Primární perspektiva je jdu do společenství, abych uctíval Hospodina. The going to worship is not primarily about me until it's first about God. Uctívání společenství, společná uctívání nejsou v první řadě o mně, ale o Hospodinu. And it's not even secondly about you because you are to love God first and your neighbor as yourself. A dokonce ani na druhém místě nejste vy samotní, protože to první, co máme dělat, je milovat Boha a to druhé největší přikázání je, abychom milovali našeho bližního. So we go to church to encourage and admonish and come alongside of others to build them up in Christ. A tak ten druhý důvod, proč my jdeme na společné uctívání, je, abychom budovali ostatní, abychom pozbudili ostatní, abychom jim pomáhali. So going to church is not about you first until it's first about God and about your neighbor and then the spillover blessings are yours. A tak ani za prvé to není o vás, ani za druhé to není o vás. Vy jste až na třetím místě. Je to pouze to přetékající požehnání z těchto prvních dvou věcí, které potom přichází na vás. And that's why when you look at 1 Corinthians 12 through 14, when Paul is talking about the spiritual gifts, he never says that this is just for you, for your private enjoyment. No, your gifts are for the good of the body, to build up the body of Christ. To je proč, když se podíváte do 1. listu Korinským 12. až 14. kapitole, kde apoštol Pavel mluví o duchovních darech, tak uvidíte, že jeho argument je, že duchovní dary jsou nám dány pro službu ostatním. My jsme zde pro ostatní a ostatní jsou zde pro nás, to je pravda, ale pro nás, když se ptáme na to společné uctívání, my tam jdeme sloužit ostatním. And the final point there is the day of corporate worship. Some texts there that talk about the first day of the week, Resurrection Day, Sunday. A tak proč jako křesťané uctíváme v neděli? Protože je to den vzkříšení, je to den, ve kterém oslavujeme a radujeme se z toho, že Pán Ježíš Kristus je vzkříšený. A to je to, co prvotní církev, raná církev dělala. And of course, if you want to know what the church does when it gathers, you can go back to the very beginning. It talks about the broader definition of the church and what it does. Kdybyste chtěli vědět, co se odehrává při našich společných bohoslužbách, co by se mělo odehrávat, vraťte se na začátek do vašich poznámek, kde máte širší definici církve a na jejím konci najdete potom ty specifické věci, co církev dělá na jejich společných shromážděních.